Krásný dobrý večer, přátelé, budište vítání u dalšího pokračování projídací se série Do Farlands se ještě dál, kdo ví kam dál. Nikdo to neví, víme to tak maximálně my, kteří tam cestujeme a vlastně ani my to nevíme. Takže dáme páni, já vás tady vítám, doufám, že jste měli krásný, hezký den, jste si užili dnešní hezké slunné počasí, teda že jste aspoň měli nějak tak slunné počasí. My jsme tady u nás měli relativně hezky, takže doufám, že nejsme jediný a že se můžeme pořádně vydat na cestu. Do Farlands ještě dál, koukám, že nás dneska čeká pořádná cesta z města. Ani ne tak cesta z města, jako spíš cesta kolem skvidů někam kdo ví kam. Takže pojďme to pořádně rozjet. Uvidíme, co nás čeká na druhé straně. Minule se mi tam nechtělo úplně takhle jet, tak dneska to musíme napravit. Už dlouho jsem takhle nejel lodičkou, takže jsem zvědavý, co tam bude. Jak tak koukám, tak jsem mohl to klidně včera projet ještě, ale kdo to mohl tučit? No řekněte mi, kdo to mohl vědět? Já ne. Já opravdu ne. Ahoj Tinko, ahoj. Ahoj tobě Torrente. My jsme se taky dlouho neslyšeli, že ano? Dejte si, já pak za váma určitě nějak dorazím zase někam na TS-ko nebo takhle. Aby jsme se zase pořádně slyšeli, to si jako nemyslete, že vás tam nechám takhle o samotě sami sobě si. Ale přece jenom, co se cesty týče, tak ta je taková, že v tý bych se trošičku taky tak rád nějak rozpovídal a ne vás úplně jenom omezoval svými neustálými, nejapnými žlázami. No nevím, ale vásty jsou asi lepší. Dapšík. Ale paní, vy jste to určitě slyšeli. Normálně na zdraví. Na zdraví vás všech jsem si právě příknul, ještě jste to neschytali. Tle vlnu pořádných nedobrostí. Jinak byste z toho určitě nebyli zdraví. Každopádně, ahoj. Ahoj, Kiri. Ahoj, rád tě vidím. Nezdraví. Jo, takhle na zdraví. No jo, já jsem myslel, že nezdravím. Prosím tebe. Jsem selek, že si myslíš o mě, že jsem takový ten nezdvořan. Ale neboj, já nezdvořanem nejsem, pořádným dvořanem a vítej. Ahoj tobě Kefeo, ahoj. Jak se vám daří? Jirej čověče, na tebe jsem si taky nedávno vzpomněl, jsem takhle nečet, jakože jsem spíš koukal na nějaký video z projídání se starýho, abych se nějak trošičku zase rozproudil takhle pro to cestování. A abych zjistil, jak to vlastně všechno chodilo a já jsem tě tam viděl takhle v chatu. Normálně jsem tě tam takhle viděl, takže ahoj. No ahoj, i to vybajde. Ahoj. Takže si přece jenom došla, jo. Ty brdě, ty jsi ale milá. Achich, ouvej, čím my si to takhle zasloužíme? Ty se tady neobjevuješ a normálně se tady objevíš už po druhý za sebou. Bajde. To jsou nám ale úplný inovácie. Ani ne tak inovácie, jako za starodobovácie. Ale páni, budeme si taky muset dávat ještě pozor na jednu věc. Já nevím, jestli jste si toho jako nějak všimli, jo. Ale vidím pouhý 3 vlny. S tím nemáte nic společného, spíš, že mám 82 použití na nůžkách. A budeme muset hlídat. Nerad bych o ně přišel. Všechno kvůli tomu, že na nich mám asi nějaký Unbreaking nebo Silk Touch, nebo co to tam na nich je za pitomost. Ale zkrátka nerad bych o ně přišel, takže doufám, že mi je pomůžete hlídat trošičku. Ještě teď pravděpodobně si je nevypotřebujeme, ale v následujících několika chvílech asi se můžou nějak dát do pryč, takže bacha na ně, já se vám omlouvám, já se tady normálně teď zase ještě šputu. Páni, co jsem to jed? Napřed tady kejchám, pak tady šutám. Jsem opravdu tím nezdvořanem, o kterým jsem mluvil. Dá se mi. Ahoj Dejbene, ahoj. I tebe moc rád vidím, ahoj i tobě Jane, ahoj. No vidíš, tebe už jsem taky dlouho neviděl, jak tobě se vede, pověče. Jak se máš, jak se směla, co pak si měla dobré? Jídlu, Jane. A co pak by ostatní, co ty Dejbene třeba? Co Bajda měla dneska dobrý jídlu? Co Kefea měla dobrý jídlu? Jak to šlo? Jak se vede? Minule mi došlo, jak moc vás zbožňuju, tak jsem se rozhodla přijít i dneska. Ale to je tak krásné, Bajde. Přímě mi chyběly ty tvoji smajlíci, takovýhle ty random lidi, kteří se tváří prostě nějak tak jako, že to nemá vůbec s tím nic společného, přitom jsou tam prostě tak jako zachyceni. takže tak. Nevím teda, proč jsem řekl takže tak, ale co je,
slova se říkají, no. Měl jsem kuřízek hranolky. Ty brďo, kuřízeček, no jo. No jo, no jo. Dobrý, dobrý, to zní hodně dobře. Počkej, jak dlouho jsi mě neviděl, byl jsem tu nedávno. No, Jane, já si myslím, že jsi tady nebyla zas tak nedávno, ne? Minimálně na cestě minulý si nebyla. A předtím jsem tady já dlouho nebyl, předtím jsem tady byl naposled nějak jako před dovolenou, pokud se nepletu. Takže já si myslím, že jsem tě viděl ještě před dovolenou naposled. Není-liž pravda? Já jsem existoval kdysi a jsem koukl do sledovaných a on žije. To je úplně neuvěřitelný, Kiri. To je úplně neuvěřitelný, jak se tohle to stane, jeden žije. Co teprve dva? Tady nás žije víc, čověče, to tak vypadá. Byla jsem tu naposled, když se vypustil druhý smile, jo, předovčou, že jo, já si taky myslím, Jane. No vidíš, a teď už jsou všechny vypuštěný. Teď už nám tady všechny fungujou. A počkej, to se tuším, předovčou se vypustil duším, ale jenom jeden. Všechny tři ostatní, že už byly až na dovče. Každopádně, dámy a páni, musím si vám postěžovat. Ještě teda až potom, co si přečtu Dejbinův komentář o jí. Protože on měl smažený květák s bramborem. No, pěkně si pošmáknul. Že je úplně paráda. Já jsem měl dneska chili con carne a bylo to úplně k ničemu. A nevím, jestli jste to někdo někdy měli, ale já jsem si vždycky představil, že je to něco jako úplně super, že je nějaká úplná bujnost. A jakože to, co mi tam naservírovali, tak byla taková hnědá omáčka divná. A prostě jako prostě hnědá omáčka, prostě uho klasický. To uho, tak to bylo prosím pěkně nějaký smletým vepřovým masem, přišlo mi to, jak kdyby do toho prostě nacpali vepřovku. A ještě v tom byly nějaký takový fazole. A to bylo naservírovaný z rejží. Takže nevím, ale luštěniny z rejží mi nezní jako úplně ideální kombinace, co vám. A nevím, já se v tom asi nevyznám. Losos s bramborem, ty brďo, losos s bramborem. Já moc rybičky nejsem tolik rybí, ale nezní to špatně. Já jsem měla k obědu buchtičky s krémem. Nejdřív jsem byla fakt nadšená, protože je mám strašně ráda, ale nakonec mi z nich bylo špatně, takže to nebylo tak skvělý, jak by jeden očekával. Tak to rozhodně ne. No. Já třeba mám hrozně rád buchtičky s krémem, pokud v tom není takovej ten rum, nebo pokud v tom není cejtit rum. Ne, že bych byl nějaký odpůrce alkoholu vyloženě, ale prostě ty rumový buchtičky se šodo nejsou nic moc. Mimochodem, kdo zakra vymyslel název šodo? Je to šodo, jako znamená, to neznamená přece nic, vodo, tak kdybyste řekli místo voda třeba vodo, já nevím, ale zní to prostě divně. Je to tak naposledy tak, no straš solidně dávno, je to tak, Kiri, hrozně moc dávno a moc rád tě tady vidím, je hezký, že jsi na mě takhle zase narazil. No jelikož nám vaří hnusně ve škole, tak toho není moc co jíst, nedá se svítit, hele. Já si svítit, nám sice vařejí všude možně dobře, protože se pohybuju všude možně, ale tadyhle to zrovna nebylo nic moc. O můj bože, Rivixi, budíš vítán, ahoj, ahoj, vítej mezi nás. Mám se zatím dobře, ale budu se mít blbě, ne. Víš proč, mám křivý zuby, protože mají málo místa a teď v mých 25 letech jsem zjistila, že se mi začíná prořetávat osmička. Nein, tak to ti ale naprosto negratuluju, Jane, to zní naprosto příšerně. Fakt negratuluju, že v 25 už bych neměl asi úplně radost. Jo takhle, jsem moc spokojený, že desynchronizace loďky a klienta a serveru a všeho možného mě zase hodila až někam sem. Tam pěkně můžu doplavat pěšky. Tak jdeme plavat. Dobrou chuť, Joudelinko, co budeš mít dobrýho? Down, no a tak to není takový down ani tak, Jane, a když jakože je tam voda na tom smajlíku, tak je pravda, že plaveme vodou. Jo jo, na to by se to dalo taky použít. Nebudu ti to hanit. Co máte dobrého k pití, dámy a páni, já tady mám vodu. Jako obvykle. A dneska za dnešek jsem vypil strašně moc vody a taky jsem byl pořád čůrat. Pořád neustále, ale tenhle ta lodička asi úplně nechce spolupracovat. Ne, vypadá to, že ta tady není. Takže jsem strašně moc úplně byl jako blázen ve škole, co to melu v práci. A tady máme jeden nějaký ježíšpísek.
A hned vedle něj žíš ten kaktus. Jsou nám malé hosti. Je tadyhle to dobrá fotka? Asi ne, že? Tak takhle, takhle zase po dlouhý době pěkně s kaktusem, levitujícím, asi jo, to by šlo, to je hezká fotka. Tak ji učiníme a jdeme dále. Já chtěla konečně ten smile použít, jo, to je dobře, Jane. To je dobře. Selfiečko asi, jo. Já jsem, dámy a páni, zjistil jednu neuvěřitelnou věc, ačkoliv nepoužívám žádný jiný sociální sítě než Twitter, tak jsem zjistil, že mám v tom, že mám v mobilu nějak až moc selfieček. Ani nevím, proč je fotím, ale občas se tam něco vyskytne. Většinou mám za sebou takovou nějakou divnou pochybnou věc, kvůli který to fotím, abych jako u toho byl vidět, že jsem to tam nějak našel a tak, ale já nevím, já jsem to nějak nepochopil. A na všech mám hranatý obličej a čepici, která mi zasahuje do očí. To nebude náhoda. No, ty s těma zubama nepřeju ti to, Jane, tak doufám, že ti to nějak pořádně se dá do pořádku. Já nevím, jako jestli jako vím, že to častokrát trhá, že jo, a tak, ale doufám, že ti to se dá nějak do pořádku a že s tím budeš moct normálně fungovat. Nepoužíváš ani Facebook? Já nevím, já takovýhle věci nemám moc rád. Dřív jsem ho používal a nějak to potom dopadlo takovým způsobem, že ani nevím, proč jsem to vlastně přestal použít. Nějak prostě jsem se jednoho dne rozhodl, že mi to nevyhovuje a prostě jsem ho zrušil. Takhle, já jsem ho nezrušil. Já jsem si myslel, že jsem ho zrušil, ale v té době asi nešel ani zrušit, nebo já nevím. Nějak jsem to zkrátka opustil, to místo, a už jsem se tam od té doby neukázal. Takže tak. Já jsem twitterovej, to mi naprosto bohatě stačí, tam se s veškerýma přátelama, se kterýma se chci přátelit, s přátelím. A je to. Přesně tak. Ne, ono by tě to tolik netrápilo, kdybych měla v puse místo, no, že by tě to tolik netrápilo, kdybych měla v puse místo, ale i sedmičky měly problém. To ti negratuluju už vůbec, že no, to je dost na prd. Já zase pro změnu bych ty osmičky klidně bral, viď, já mám v puse takovýho místa, že jedny zuby navíc by mi vůbec neuškodily. Ale hold. Někomu je dáno, někomu je vzáno. Ale já nemám tu lodičku, budeme muset vytvořit novou. Protože jsem si ji nevytvořil už dávno. Já jsem asi zestárnul mezi tím, co si tu nebyl. V 17 začínám šednout. Šednout? V 17? Ty kráso. To už je rychlejší jak krafák. A to už je co říct. A tak víš co, každej šedí ví jinak. Takovýhle věci. To je dost individuální a myslím si, že je to úplně jedno stejně. Zase víš, jak budeš potom dlouho vypadat, že seš starý a přitom budeš starý jenom krátce, že si budeš jako moc užít stáří, víš? Takhle jsem to myslel, ne jako nějak špatně, ale jakože prostě si všichni budou myslet, jak dlouho už seš takový dědeček a jak strašně dlouho žiješ, jak seš úplně OP, jak seš moudrej a tak. A nevím, prosím tě, taky si říkám, že jsem řekl úplnou zase hovadinu jednou a tak, ale se nedá svítit. Mášku, budeš vítána, ahoj. Ahoj, ahoj a děkuji ti za follow, víte, do TKJK, ať se mi s námi líbí a doufám, že ještě někdy dorazíš, když followuješ. Pověz nám, jak se máš, jak ses vyspal třeba dneska, jak ses najedl. Ahoj, ahoj. Co já za vašich let? Něco to je za smajlíka, počkej, já tam nevidím pořádně. Mám nějak takhle nahoře úplně vpravo tu obrazovku, kdo byste nevěděli a moc tam toho nevidím, ale vypadá to jako hodně zajímavý smajlík. Chceš slyšet vtip? Já jsem žralok, protože podle rentgenu mám i devítku. Nebyl mě fakt, Jane. Jsem tebe a mě ta osmička tam ani nikde nefiguruje, já tam prostě osmičky nemám. Nikde jako založený. A mimo to mi tam taky spousta těchto těch nesmyslů už chybí, tak já nevím, já to nechápu. Kde jsi to vzala? A chci taky. Já od Arcade Bull se old emote. Je takhle. Old emote, jo. Starý emote. Dobře, mohu mít otázečku samo sebou, Tomášku.
Jen povídej. Povídej, ptej se, bude-li to něco, něco rozumného, moc rád ti to zodpovím. Ať už já, nebo někdo třeba v chatu jiný. Máme tady spoustu velmi ochotných lidí, ať se to nezdá. Spousta těch lidí, kteří jsou tady, tak velmi, velmi mnoho věcí tady vědí. Já mám od malička jeden pramínek vlasů šedivý, fakt? Když to, mám pár pramínků vousů zrzavý. Zjistil. Všebarevný, úplně všechny možný barvy vousů, já jsem úplně nechápal, kde jsem to vzal. A taky by mě zajímalo, co dělám takhle dole. Ale páni, jak jsme to dělali ve chvíli, kdy jsem byl na takovémhle pitomém místě? To jak jsme to dělali? Jsem se relogoval, nebo co jsem dělal? Asi jsem se relogoval, že ano? Poraďte mi to někdo, vy to určitě budete vědět, vy se v tom vyznáte. Nekecám se, mám všechny 4 osmičky plus 1 devítku, tu má i táta. Hezký, hezký. Velice zajímavě. Mě rostou růžový vlasy už rovnou. Tak samozřejmě, Tinko, komu jinýmu, že jo? Ralok. Jo, ralogem jsme to řešili. Tak jo, dám na tě. Jdeme zpátky. Takže první ralok dnešní. Tak jo, tak jedeme dál. Hledám streamera na můj MC server a chci se, jestli by si neměl zájem. Chceš se, jestli bych neměl zájem, jo? Prosím tě tebe. Tak to jo. Chceš se co? Chceš se zeptat? Co pak chceš? Tak vlastně chceš. A já nevím, byla by dobrá věc, kdybys taky třeba nám pověděl něco o tom svém serveru. Proč bychom tam měli jít, nebo proč já bych tam měl jít? A co by mě tam mělo kolik táhnout, abych tam chodil i nadále? Co by tam bylo takového speciálního? Něco nám zkrátka o tom serveru pověz. Uvidíme, třeba nás to tady někoho zaujme, ať už já nebo někdo jiný tam třeba dorazíme. Nic ti slibovat nemůžu, ale určitě takhle nalákáš víc lidí, když napíšeš jenom, když se zeptáš jenom, jestli tam půjdu. Tak schválně, uvidíme, co nám pěkného vymyslíš za vítačku. V letech mi rostou stříbrný vlasy. Já teďko někdo to napsal. Ale já takhle využiju setrvačnosti, jo? Zaskrolovat. V 25 letech mi rostou stříbrný vlasy. Tak to gratuluju, Jane. Rostou takový vlasy, že když jsem na sluníčku, tak mi zblednou. To jsme byli u moře a mám světlejší vlasy, než když jsme tam přijeli. Předtím říkala Joudel, že prý mám hnědý a teďko už je prý mám takový nějaký zase slámový. Ale jenom počůraný slám. Tak já nevím. Že je to tak, Joudelinko, pokud už seš zpět. Papání. Ani jsi nám neřekla, co jsi měla dobrého k večeři. Nebo co si dáš k dobrého k večeři. Tak asi ještě papáš. Ale určitě, dáma páni, vám povím jednu věc. Rád bych vylez tadyhle z té vody. Je v ní trochu zima a je trochu mokrá. Nevím jak pro vás, ale pro mě to není úplně příjemný požit. Když se takhle podíváte, jako sice mi neteče do té loďky, ale zároveň když se podíváte tadyhle tím pohledem, tak mi ty boty trochu jako pročuhujou do té lodičky a to není nic moc, když vám teče do bot. To nechcete přece. Páně, jedna dobrá zpráva tady je, jedu správným směrem. Jsem vůbec nějaká geneticky poškozená, já mám z té nemoci, co jsem prodělala jako plod. Stříbrný, jako průhledný, absolutně bez pigmentu, aha. Už jich tam je tolik, že to ani netrhám. Tak negratuluju. Ale nedá se svítit asi. Ještě, že existují v dnešní době celá nějaký speciální barviva, že jo. Divně prská. Ta vodička, že jo? To dělá spíš ta lodička, to bude to, že víš, jak já totiž v té lodičce chodím, nebo jezdím. Já v ní chodím ve skutečnosti a dělám to takovým způsobem, jako dělá ten Fred Flintstone. Takhle běhám, že jo, a za sebou takhle kopu nožičkama a jedu. A jedu a jedu a jedu a postupně se dostávám dál. Takže takhle to vlastně funguje. Jste byli tak jako úplně v obraze. Ty v lodičce chodíš? Ano, Jane, je to tak, ty v lodičce nechodíš.
Ale kdybyste si pustili nějaký hodně starý Minecraft, kde byly nějak ty lodičky ze začátku, tak byste se divili, ale ono se v ní ve skutečnosti chodilo. Nevím teda jak vy, ale já to tak aspoň dělával vždycky. Bylo to nějaký zabagovaný a neměli úplně ty modely takhle udělaný tak, jak by měly být. A fakt to hejbalo nožičkama. Myslím, že jenom když se otevřel inventář a dívali jste se na takovou tu postavičku. Ale možná, že to bylo i reálně. Nejsem si úplně jistý, jak to bylo, ale bylo to dost pochyb. Kokosy, budíš vítán, ahoj, ahoj. Na chviličku nás opustíš, bajdejo. Jdu si pro nějakou véču. Kdyby mě někdo hledal, tak má moc molíka. Zatím paprapapá, paprapapá, dobrou chuť, bajde. Čušněj si. A za chvíli pa. Koukej nám taky něco vzít, já mám taky na něco chuť. Tadyhle přesednul a připravil jsem se na pořádný žvanec, takže doufám, že někdo něco donesete. No víte zpět, Joudelinko, tak co si měla dobrýho? Co pak jsi mi přinesla za dobrotu? Ajda teprve pro tu dobrotu šla, tak co ty? Doufám, že taky nějakou dobrou věc, že si měla. Já jsem měl třeba karbanátky s těma, s bramborama osmaženýma. A byla to docela věc, takhle když jste si k tomu dali ještě tatarčičku, tak jako paráda. A ještě k tomu byla vlastně okurka taková pěkně salátová, taky dobrota. Měla jsem něco jako lečo, jen s cuketou, mňam mňam. Lečo s cuketou. Jo takhle. Jen s cuketou. Takže to je vlastně to samé, jako kdyby si třeba dala řízek bramborem, akorát tam byl jen řízek. Jo, chápu to dobře. Nebo kdyby si chtěla dát, já nevím, třeba jabko, ale dala si jen hrušku. A bude dobře, že jo, že jo. Jo, tak doufám, že jsi pochutnala. Já jsem zvědavý, jestli dojdem do těch Farlands. Hele, Dejbene, jeden nikdy neví, možná jo, možná ne. Rád bych tam došel. Jak moc to vyjde, to jeden nemusí uhodnout. Ale posouváme se pořád dál a dál. Jako, vem si, že momentálně jsme někde na 8 milionech vlocích. Znamená, že řekněme, že zanedlouho bychom měli být ve třetině. Což není zas tak hrozný, když to tak vemeš. Cuketa, vajíčko a nějaký buřtík. Cuketa, vajíčko a nějaký buřtík, jo. Jelinko, nebyly to náhodou zapečený? Ty? Jak se to jmenuje? Nezapečený brambory, to je jaký blbost, jo? Tak já nevím, tak já se v tom nevyznám. Nějaký francouzský brambory jsem chtěl říct, akorát místo těch brambor, jestli nebyla ta cuketa. Já jsem odcházel z bytu v 6.18 a vrátil se 17.10. Nic si z toho nedělej, kokosy. Já jsem včera odcházel v 7.30, jestli se nepletu, jsem nějak tak vylejzal. A vrátil jsem se, chceš vědět opravdu v kolik? Já si myslím, že to vědět radši ani nechceš. Myslím, že jsem přijel prostě v nějakých asi 20.50. Takže tak. Je taky paráda. Taky jsem si to užil ten včerejšek. Bylo to příjemný. Za necelé 4 roky je to pěkné. Tak když si vezmeš, že nejenom, že je to za necelé 4 roky, ale že hlavně 2 roky z toho jsem neušel ani pít, tak je to hodně dobrý, bych řekl. Jako mohlo to být mnohem horší, co si budeme povídat. Mohlo to být i mnohem lepší. To se nedá nijak popřít, ale řekl bych, že dobrý. Ne, nebylo to zapečený, fakt ne, jo. Bylo to dělaný principově jako lečo. Takže lečo. L jako lečo. Přeskočil jsi mě. Tebe přeskočit, Jane. Prosím tebe, já nejsem žádný gymnasta, to bych nikdy nedokázal. Já jsem nepřeskočil, ani když jsme měli skákat takovýto do výšky, jsem nepřeskočil takovou plačku, která měla třeba, nevím, třeba půl metru. To jsem prostě nepřeskočil, já to schodil. Takže nevím, jestli bych zvládnu přeskočit tebe, ale dobře, Jane. Já seš to ty, tak se podívám a já tam nic nevidím, takže nestihl jsem to. Je mě líto, ale jsem moc spodělářský na to, než abych to stihnul. Budeš se mi muset asi připomenout, pokud to bylo něco závažného. Je mě tu ze líto, ale. Jsem zpátky s gulášovou polévkou. Gulášová polévka. Dobré chutnání přeji.
Každý den hodina cesty do školy a hodina zpátky. Klasika, hele, já když jedu do práce do jednoho místa, tak tam jedu hodinu a půl taky zpátky. Naprosto nešťastný jsem z toho vždycky a tam ještě jsem 8 a půl hodiny, že jo, na pracovišti. Takže úplně parádička. Taky to znám. Nejvíc, jak se to Skladna valí všechno do Prahy, tak je to ucpaný. Takže plus 15 minut kolony dosáhne se na hodinu a čtvrt. Naprosto krásný. Naprosto krásný teda, jestli Skladna jezdí do Prahy hodinu, tak je to prostě katastrofa. To ti negratuluji ani trochu. Dostanete VIP na jeden den, survival, který se neseká, velká podpora helperů, server se jmenuje Ormine. Oh, Ormine. Je to nový server, jo. A každý den jsou tam update. Z té eventy verze serveru 1.8 až 1.12, survival 2. Se přidal dnes, je tam Kid Battle, Murder, Survival 1 a Survival 2. Prosím tebe, ty, vy tam toho máte, a kolik vám tam hraje lidí, že tam máte takových záležitostí, ty brďo. Nebo jak je starý ten server. Pak tam máte speciálního oproti ostatním serverům. Moc rád nemáš vůbec zač, bajde. Ani trochu. I kdybych chtěla vidět více mutací, kolik mutací má moje DNA. Nevím, jestli bys to chtěla vidět. Myslím, že všeobecně mají všichni tolik mutací všeho možného, že to by asi nebyli úplně spokojení se vším. Tak, hele, tady provedeme. Takhle? Teda jako docela rozumná cesta. Pardon, musel jsem si to zase trošičku odkašlat. Tak, a jedem. Co ti myslíš? Myslím tím, že mě něco loftalo v krku a že jsem si potřeboval odkašlat. A že jsem se kvůli tomu radši mutnul, abyste to nemuseli poslouchat. Takže tak. Jdeme přes stejnou evropskou, protože ta je furt zadrbaná. Ale dneska taky to bylo příšerný, Kiri. Já jsem dneska jel do práce a na evropský to bylo úplně katastrofa normálně. Tam jsme se zdrželi asi čtvrt hodiny. Jenom na tom, že prostě tam jezdili lidi. Nebo lidi. Úplně příšerný. Úplně příšerný. Pádně. Evropská to je věc vždycky. Jezdili. No, ano, jezdili. Stáli jako vždycky. Jezdili ty, co jezdili vpravo a ty, který tam chytal takovej ten policajt na motorce. Server je 5 dní online, hráčů tam hraje cirka kolem 4 až 5 na A-team. Ty brďo, na 4 až 5 lidí tam máte A-team a helpery a kdo ví co všechno. Tak to... Nevím, na takovémhle serveru bych asi... si hrál být váma spíš pro zábavu, než takhle být těma možnýma helprama, adminama a takový čím všim. Oho, já dostala nápad. Nechám si vytetovat X-Woman. X-Woman, jo. To je něco z X-Menů. Já se v tom vůbec nevyznám, ale tak. A dám, že ti nevadí, že nosím masíko. Hele, v pohodě, Torente. Dudelinka mi ho taky nosila před nosem. Všichni ho odneste. Aspoň to bude odnesený, však je to... Však je to úplně jedno. A jenom dobře, že to bude aspoň z krku. Když by tam na mě něco zbylo, tak vůbec bych se nezlobil, ale... Ale klidně to tam nějak zvládněte. Já si pak třeba něco taky vymyslím. Tam určitě spousta činností, které budou potřeba udělat. Tahle ta hora je docela dobře. Po uraná. Co to tam asi nahoře bylo za zvířátko? Myslíte, že to byla nějaká myška? Ale nebyla to myška. Byla to nějaká divná věc, která si dělá hnízda v nějaký stounový jeskyni. Bože. Tam vylezu. Jak tam mám jako vylíz, dáme páni? Tak, hle, zvládl jsem to.
že to přece jenom není tak hrozný, spíš bude horší slíz dolů asi. Tak typoval. Téma je parafráze na X-Men, páč se mutant. Jáj. Tak to jo. Mutant. A nebo jsi snad mutantonons? Jo, ale tadyhle to jsou hodně bujné hory. Vy na to. Takhle tak přemýšlím, co by si tady dalo tak nějak jako hezkýho postavit a nic mě nenapadá. Ale určitě, kdyby si tamhle nahoře udělal nějaký hrad. Představte, hele, teďko se mi tadyhle rozbily loďky. Kdyby si tamhle nahoře udělal jako nějaký hrad třeba nebo něco takového, tak tady by bylo takový opevnění, to je úplně super. Já teda nejsem jako nějaký hradní mil. Ale úplně paráda by to tam byla. Úplně krásný místečko, opravdu jako... V Minecraftu si dají vynajít takový krásný krajiny na téhle ty prostředí. Úplně škoda něco vytvářet. Cože jsi řekl? Já vůbec nevím, Jane, já jsem toho řekl tolik. Jak si to má člověk pamatovat? Ne, že bych toho teda řekl tolik, ale řekl jsem toho tolik. Tak dáme páni, máme 21.01, znamená, že máme ještě hodinu do konce tadyhle toho dílu a už běžíme půl hodiny. Co nám pěkného povíte? Co bychom od vás mohli chtít vědět, my všichni ostatní, od jednoho nějakého jednotlivce? Tak nám třeba, koho pak jsme tam dlouho neviděli... Třeba Torrent. Torrentíku, co nám povíš pěkného o současné situaci v Monaku? Aha. Server je zvláštní tím, že děláme pro lidi, aby se pobavili. Jinak A-team tam nikdy nebyl celý hlavní, aby se lidi bavili. Tak to máš pravdu, to určitě je mnohem důležitější, jak... jinýho, že jo, když jdeš na server nebo někam na zábavu, tak určitě bude důležitý, aby se tam ten člověk zabavil. To je fakt. Ani Desuka? Je to určitě hodně zajímavé téma, myslím si, že to dopadne dobře. Myslíš to, Renteo? Tak já v to taky doufám, no, jako je to věc, která by mě docela mrzela, kdyby nedopadla dobře, protože potom by nebyla moc dobrá, že jo. Není něco moc dobrýho, tak je to trochu špatný je úplně nejlepší. Mám rád, když je něco dobrýho. Když je něco dobrýho, tak se to dá nazvat i chutným. V nějakých situacích, když je něco chutný, že jo, tak je to jídlo a to je dobrý prostě, co si budeme povídat. Například já nic nevím, mám zastavený čas. Já taky nic nevím, Kefio, to byla zcela náhodná otázka, která mě prostě tak napadla. Já bych řekl, že bychom měli takhle zavést občasné otázky na zcela rozličná témata, abychom se tady trošičku vzdělávali, co vy na to. Říkáš na 1.15? Na 1.15 na včelky a na takovýhle věci? Ale včelky jsou fajn, já jsem měl vždycky rád takový ty mody s včelkama. Jediný, co tak nechápu, proč jsou ty včely tak strašně velký, proč jsou včely větší, jak... Já nevím, jak cokoliv jinýho. To stejně velký jak tvoje hlava, ne? Nebo tak nějak, prostě úplně přehnaně. Podle mě, kdyby ty včeličky udělali ve velikosti těch mláďátek včeliček, tak by to bylo úplně akorát a všichni by byli spokojenější. Takhle veliký včelky, jako jsou roztomilý, že? Co si budeme povídat, takhle velký včely, proč ne? Ale jako, asi bych byl spokojenější, kdyby byly menší. Co se úlů týče, proč ne, je to fajn. Jestli to přidá třeba nějaký nový bloky, se kterými se bude dát stavět, tak... Proč ne? Přijde mi to jako dobrá záležitost. Co bugy? Ale bugy upřímně řečeno, na ty jsem se nijak zatím nesoustředil, protože jsou to první dva snapshoty, nebo tři snapshoty, nebo kolik jich bylo zatím.
od 1.15, a tím pádem si myslím, že to není věc, která by si dala úplně nějak extra řešit. Vím, že tam nějaký bugy fixly a úplně si nepamatuju, jaký to byly třeba, jak slípka. Není včelka velká jak slípka, je to možný. Ben, je to možný, možná, že je třeba i větší. Jak jsem se obával zbytečně, jsme si našli cestu k povídání a je z nás dobrý kolektiv. Pak to jsem moc rád, to je úplně super. Možná až moc, ale už se o nás koluje po celé škole, že jsme třeba třída asi, co dělá největší bordel za několik let, ale to se vždycky kolovalo o všech třídách, mi přijde. Nám to říkali taky, třídě po nás to říkali taky. Všem třídám mi přijde, že tadyhle tu větu říkali. Všichni byli vždycky nejvíc nejhorší a přitom to byl jenom dobrý kolektiv, který byl fajn. Nevím, no. Asi bych takovouhle věc úplně nebral tolik doslovně. A tolik bych se s ní nijak nezabýval. Protože, nevím, přijde mi to, že tadyhle to se fakt traduje o všech. Ahoj, Stepardosi, budeš vítán. Rdio, ahoj, ahoj. Jak se ti daří? Doufám, že dobře. Jo, nástavba zase dělá bordel, o nás hlásí. No, vidíš, klasika, co říkám. Tamhle vidím nějakýho skeletona. Skeleton se mi moc nelíbí, radši bych, kdybych ho tady neviděl. Jo, a takováhle drsná hudba k tomu, jo, no neblbněte. Ale jestliže takováhle hudba, tak to budeme muset pořádně utíkat, teď mě tady nic nesežere, slyším tady nějaký vlky v pozadí a tak. To není úplně nic míru milovnýho. Ahoj Milde, ahoj, ahoj. Vítej i ty mezi nás, jak se tobě vede, Milde? Já tě vidím. O to jde, aby tam byl dobrý kolektiv a ne aby tam byla šikana. To jednoznačně. Dobrý kolektiv je vždycky potřeba. Chytr? Chytr? Chytr je tu, jo takhle, chytr. Chytr zní docela divně, co si budem povídat. A já to vidím, že dělám velký bordel, však jenom vidím, co se děje o přestávkách. Tak jako víš co, no, přestávky, tak to jsou bujné věci. A co se děje třeba v druhé třídě? Dvě odlišný, u nich jakž tak ticho, u nás není ani vlastního slova slyšet. Ale tak buď rád, že tam máte aspoň takovýhle kolektiv, kde si dokážete nějak povídat spolu, kde máte nějaký společný témata, tak celkově, teď to je úplně fajn. Ahoj Fevi, vítej, ahoj, ahoj, tebe moc rád vidím. Ale se zapřeklepí. Mám totiž zdravotní problém. Máš zdravotní problém. To je mě líto. Tak doufám, že se tvůj zdravotní problém vyřeší. Jak? Brzy. Mám, že to bude v pohodě. Co pak, Týnko, ty se mi zase vysmíváš, zdá se mi. Já tady vidím nějaký smajlíky a pak bouchání do hlavy. Ty se zase boucháš do hlavy, Týnko, Týnko. Měla bys z toho přestat. To mi teďko vysvětloval jeden kolega, že když dá ruku v pěst, tak mu z nějakého důvodu, z relativně známýho jemu důvodu, přeskakujou plachy takhle na ruce, jakoby na těch kloubech, takových těch nejvystouplejších, když dáte ruku v pěst. A úplně mu prostě přeskočí ta šlacha takhle úplně doprava, třeba mimo ten kloub. A je to z toho důvodu, že byl chytrej a že bouchal takhle tou pěstí do zdi. A docela často. Prej to dělal kvůli tomu, aby ho potom ta pěst nebolela. Takže jako asi hold jsou různý věci, že jo, který se stávají. Tam se třeba jedna z věcí, který bych asi nedělal. Tomu bych se třeba úplně nesmál, Týnko. Víš? Bych ti nikdy neudělala přeci. No, to teda. Tak doufám, že se neboucháš do té hlavy kvůli tomu, aby tě nebolela. Abys nedopadla jak on a pak ti v ní nepřes... Já jsem to normálně zvládnul, tenhle jsem parkour. Je to nostalgický vidět stream, jdeme se projíst, že ano? Vídání se, tak to je největší nostalgie. A hlavně je to současnost, nejen nostalgie. Je to rok
možná dva zpět, ale je to dokonce dva roky zpět, co jsem tady byl naposled nějak tak jakože s cestou, takže jako jo, je to hrozně dlouho. Pak jsem neměl moc času a teď to chci napravit, ale ne, snad se tady budeme občas vídat. Já to taky nějak tak tady chci trošku napravit a trošku tady se občas častěji zastavovat. Takže doufejme, že to nám oběma projde a že tady budeme vídat, rád bych tě tady se občas potkával. I takhle přeskakují žilky na ruce, když píšu počítače. To zní taky mile. To zní moc mile. To je divné bouchat se do zdi, aby ho nebolela. No? To víš. Ne každý má úplně stejné přesvědčovací metody jako třeba ty. Třeba kdyby mu to někdo řekl, že to je divný, tak by to nedělal. Co já vím. Co říkáš na možnou 1.16? Na možnou 1.16 říkám to, že nejspíš bude. A nejspíš bude oznámená na nějakým craftconu. Nebo teda craftconu, na nějakým mineconu Earth. Ale je to jenom moje domněnka. Říkáš na Minecraft 2.0. Na Minecraft 2.0 neříkám nic. Ano, brž. Z Minecraftu 2.0. Nevím, který myslíš konkrétně, protože už jich byla vydaná spousta. Zkus specifikovat trošičku svůj nějaký záměr tohoto dotazu. Ne je pravda, že jak to tady občas čtu, tak už mě hlava fakt nebolí. Já se ti nedivím, Týnko. Já se ti nedivím, pokud děláš tadyhle ten cvik, který tam píšeš, tak je mi jasný, že hlava už je jako, já nevím. Hlava už je jako hlava. Stepardos je sap? Stepardos, já moc děkuju za sap. Prosím tebe, moc ti děkuju. Ty jsi takhle přidal mezi subscribe, tak moc děkuju a gratuluju k ikonkám. Stepardos Hyperino. Koukejte mu tam nasázet ty pány jezdící na prasátku zlatým. Moc děkuji. Vtip, je to jasný, že to došlo. Neboj. Páni dáma a páni, když tak na to koukám. Tak Stepardos dal dalšího saba, to znamená, že už chybí pouhý dva, aby jsme měli ještě pátýho smajlíka. Představte si to je úplně neskutečný. Nikdy bych nevěřil, že se nějakým způsobem stane taková věc, že by jsme měli třeba pět smajlíků, nebo čtyři smajlíky a pátýho na dohled takhle. To je prostě, jde si to, že to je takový nečekaný pro mě. V chvíli, kdy se člověk vrátí prostě po dvouletý pauze a dopadají tady takovýhle věci, tak. Větuško, Jane, počkej Jane, já to nemyslel tak, abys to tam nasázela. Každopádně Jane, moc děkuju za dva suby, jak pro Jaju Poupu, tak i pro Bětušku. Moc děkuju Jane Hyperino, to je na velký hype. To je na velký hype tenhle to pro Jane, protože Jane je prostě úchyl a posílá tady spoustu subů. Ale každopádně není to, proč jsem to říkal, ale tak Jane, nestěžuju si, hele, moc ti děkuju. Budu muset vymýšlet dalšího smajlíka, tak mě aspoň pomožte teďko, dáme a páni, vymyslet, co tam dáme za smajlíka. Myslím si, že tajemstvo by mělo naprosto stačit. Tenhle ten počet sabů na pět smajlíků, tak co tam dáme? Jane chce pátýho smajlíka? Asi jo, vypadá to takhle. Ach jo. My jako třída jsme byli obviněni ze šikany. Já byl dva týdny v nemocnici a oni po něm házeli věci.
byla policie, všechno. A mně řekli, že jsem jim mohl napsat, aby přestali. Tak jsem dostal ředitelskou s nima. Takhle. No, to je zajímavý, Kiri. To je zajímavý. Ní opravdu velmi zajímavě a negratuluju. Negratuluju ani trošičku, každopádně to, co naděláš asi, no. Jane Emoji, jo. Prosím vás, Jane Emoji. Jakože já jsem přemýšlel spíš nad něčím, co by jako úplně takhle nějak sedělo k tomu, víte. K Minecraftu a tak nějak jako takhle tomu streamu, ale co si budeme povídat, Jane tam toho nasázela tolik, že prostě ten emoji by si tam zasloužila sama za sebe. Ale já nevím, no. Jane nechtěla by si vymyslet spíš nějakýho smajlíka, jakože by si nějakýho třeba vymyslela, jakože nějaký ten. A že bychom udělali něco, co by se dalo využívat při různých všech možných těch, než Jane emoji. Jakože nevím, při jaký příležitosti by se to extra využívalo, víš? Jakože třeba, když by si přišla, tak by se to asi využívalo. Když by... Já nevím. Možná, že by se to dalo využít i když by někdo dal saba. Ach jaj. Jane emojík nebo mečík, vyber si. Mečík, jo. Tak mečík nezní úplně nejhůř. Největší ironie v nemocnici kvůli školnímu úrazu. Tvoje jméno, co ty na to? Moje jméno? Jakože moje jméno jako... Jakože prostě jakhle emoji smířený. Asi ne. To by asi bylo divný. Já nevím, ty brďo. Mečík nezní úplně špatně. Marmeláda, jo. Brďo, marmeláda. Jako je to jídlo, že jo? Co si budeme povídat? Jídlo se vždycky hodí, ale... Marmeláda? Ale poprvé si prvnímu, komu jsem dal za... Opravdu jste pardusy. Moc děkuju, moc si toho vážím. O to víc, jo, takovýhle milý překvapení a ještě první, komu si dal ten sub, moc krásný od tebe, moc děkuju. Prdloušek mi říká, marmeláda jají toast. Já vím, to si uvědomuju, tadyhle tu souvislost. Je to prostě jídlo. Je to tak, no. Tady se hodně bavíme o jídle. Nějakou sladkost. Jahůdky. Když už, jo, tak to... Já fakt nevím, dáma páně, já fakt nevím. Kuře s rýží emout nikdy. Zdravícího sněhuláka? Proč zrovna sněhuláka, milé? Tomu si říká dobrý vztah, když toho druhého nazýváte jménem. Jo, jakože toast a marmeláda, jednoznačně. Jo, jménem, ne jménem, ale jídlem. Sakra, nevychytal jsi. Jen tak mě to napadlo, ale tamhle máme vesničku a je tam dokonce i kovář. Dokonce to vypadá, že tam je jenom kovář. Že ten kovář je velice zbožný, protože tam potřebuje i kostel. Prosím vás, co to je sakra za vesnicu? Taková mini vesnička. Snad ani nemyslí vážně ti vesničani, proč by tadyhle to stavěli? Jsou oni vůbec normální? Jako nechci jim v tom nějak jako zabraňovat, jo, mně je to relativně... No je to přece jenom jejich věc, ale... Myslíte si, že se jim to opravdu vyplatí, takováhle výstavba? Věřím, že je to úplně k prdu. Zajímavý. Možná, že to byl jenom nějaký takový ten pán, který je pobožný a běhá různě po světě a snaží se ostatní převést na svou víru. A tady už to proved, tak mu postavili kostel. On jim za to řekl, jak se staví kovárna. By možná i mohlo být. Tak americká vesnice, jméno a pod tím Population 6. To teda,
běžná vesnice ve středočeském kraji, přes kterou mi projíždí bus, je klasika, no. No tak a ten bus tam stejně musí projíždět a stejně tam nikdo nikdy nenastupuje, ale stejně tam jezdí, denodenně. A ty vždycky chytneš tenhle ten, který přes ní jede a nejedeš nikdy žádným jiným. Velmi zbožný kovář, je to tak? Velmi zbožný kovář zní dobře, ty, tak bychom mohli pojmenovat dnešní díl. Milde, hoď mi to prostě do soukromky, ať to vím, ať si na to vzpomenu. Já tam možná na to udělám ještě nějakou menší variaci, ale minimálně na takovýhle téma by to mohlo být. Nevíš, jaký by mohl být důvod, proč nemohu obnovit SAP? Nemám ponětí, Torentíku. Nemám ponětí, jak to vůbec funguje. Pravděpodobně to bude z toho důvodu, že jsem si právě dal damage. A když si někdo dá damage, tak si nemůže obnovovat SAP, že? Napřed vyhýlovat, zdraví je důležitější. Každopádně pravděpodobně kvůli tomu Torentíku, že ti ještě nevypršel. Já si myslím, že to můžeš udělat asi až v ten den, kdy ti vyprší? Já se v tom vůbec nevyznám, ale... A nebo nemáš many, no, taky možný. Iblík se nevyved, je to tak, Týnko? Se muset ještě hodně učit. A nebo zabít hodně prasátek, to je taky možnost. Ale jdeme to risknout. A je to. Víte, tomu se říká kýblí. A ne nějaký tady kapný chození. Velice špatně. Mám líst vůbec na tu horu, má to smysl? A vidíte, prasátka. Hele, jedno prasátko, druhý prasátko, třetí prasátko. Tak, to by bylo, máme pěkně 13 jablíček a 10 dále. Takže SAP se neobnovuje sám? Říkám, první SAP jsem neskušený. Já taky jsem tadyhle v tom naprosto neskušený. Tohle to je nějak tak... To je taky taková skoro premiéra, co se týče sabování. Když myslíte, že ta vlna spadla? Jo, takhle. Vím, odkud ta vlna spadla. Zlá láva. Fuj. Jdeme od ní. Ještě nás taky tadyhle bude chtít pohřbít. Pardon. Pardon. Já se vám omlouvám. Tak u nás je jedna přezdívka. Máslo, brambora... Hvězdička třídy, a tedy, nebo několik hvězdiček třídy, zajímavý. Mášku, dobrou noc přeju, dobrou chuť, hezky se vyspínkej, dobrou chuť, se ti daří a doufám, že se ještě třeba někdy zastavíš. Vidíme, jak to půjde, hlavně ať se ti daří lépe, o něco. Co bude teda, mečík nebo Jane emoji? Těžko říct, já se v tom moc nevyznám. Až to budeme muset trošku nějak asi probrat, bych to tak viděl. Teďko jsem se bál, že je tady láva, ono to bylo prasátko. Vítě i Joudel mají na výběr, že mohou pokračovat. Jo. Tak jo. Tak můžete pokračovat, slyšíte? Sice nevím v čem, ale můžete pokračovat. A máte to, tak. Teď jsem vám to nandal a máte to nandaný. Když jsme už u probírání, na něco si zapomněl. Já jsem na něco zapomněl? Počkej, probírání jo. Na co jsem zapomněl, něco probrat. Já jsem se neprobral, já dneska spinkám ještě. By se vážně líbil nějaký mlsací či chválící dobrotu emotikon. To zní dobře, no. Nějak tak. Nějaká takováhle věc. Ale nevím, jak něco tak dlouho vystihnout. Nejsem si jistý, jestli úplně marmeláda bude vyloženě věc, kterou každý pochopí. Já bych možná klidně takhle... Nebo VIP divák Diamant. Pro Jane.
No, ono já nevím vůbec, jak to s tím funguje, prosím tě, s těma VIP divákama. Vůbec nevím, jak to s tím je. Já jsem na to koukal a mě to tam nedovolilo nikoho jako nějak přidat do tadyhletý sekce. Vůbec nevím, jak to s tím funguje. Takže ještě to asi budu muset nějak zjistit, každopádně asi bych takovýhle diváky pár lidem rozdal klidně, protože několik z vás je tady opravdu velmi VIP. Takže takto. Builda Čech pokračuje v darovaném předplatném, které má od uživatele poupajaja.cz. Builde, moc ti děkuju, každopádně ještě mi to tady nevyskočilo, já nevím, kdy to tam bude vyskakovat. Nebo kdy se mi to tady ukáže v tom alert boxu. Protože pravděpodobně ne dneska, pravděpodobně to tam skáče až opravdu ve chvíli, kdy ten člověk, kdy jakoby mu vyprší ten sub a on tam vyskočí nově. Ale Milde, moc děkuji. Moc si vážím tvého subu a vítej zpět. No, lomenový IP jméno. Fakt? Lomenový IP jméno? To je takhle jednoduše, tak jak to nevyřešit jednoduše. Je vlastně dobrý VIP, máš další odznáček. Vidím ještě spíš na 2 minuty a už neví, co bije. Protože já vůbec nevím, o co se jedná, ale opravdu ne. Prosím vás, o co se jednalo? A vůbec nevím, o čem jsme se tam bavili, nebo o co jde. Takže chápu, že je to asi něco na to, že může pokračovat Joudl, nebo Víťa, ale já fakt nevím vůbec, o co go. Vůbec to nějak nechápu, dáme paní, teďko se tadyhle snažím nějak takhle projít, tak. Je, jak jsi dokázal, že v tom chatu jsou mečíky? Já to nedokázal, Joudl, já jsem na to úplně zapomněl a nic jsem s tím nedělal. Takže se tam prostě objevili sami. Ne, že bych si na to stěžoval, ale jsou tam. Jau, Vajc, a já myslel, že to doskočím ještě. A nedoskočil. Podívejte se na mě, jak jsem nemotornej. Je motora jeden. Asi nejsem žádný vláček motoráček. Jeden. Druhý pašík. Třetí pašík. A ty zkušenosti mi prosím dejte. Bych si vzal. Tak, ty já mám rád. Takže jako nějaký takhle, nějaký emote jídla. Že jsme udělali, jo. Přebavíme se tady o tom jídle pořád. Tak já nevím, jak to s tím udělat. Můžu ti psát do sub only chatu i bez suba. Aha, zajímavý. Tak tady stejně sub chat asi nějak úplně nehrozí. Každopádně zajímavá výhoda. Udělat meloun. Lemoun. Lemoun, lemoun. Já nevím, no. Já nevím. Máš tam srdíčko, kde s rýží? S rýží ne, ale jakože já nevím, třeba nějaký to kuřátko takhle, to by nebylo asi úplně špatný. Já nevím. Ajky Petře, budeš vítán, ahoj, ahoj, po práci, je mi to jasný, no, jak se ti dneska vedlo, jak ti to utíkalo? Mám, že dobře, aspoň trochu. S rýží ne, to je zlá věc. Já vám dám kuře s rýží. Přece nende. Ale proč? Že proč? Prosím vás, já se v tom nějak jako nevyznám, dámy a páni. Ale ta slunečnice tady nemá co dělat. Je ne. Ještě tu ty rudy za dobu sabu. Rudy nebudou za dobu sabu. Rudy, pokud by byly, tak by byly za bytíky. To máš znova, takže tím pádem já a Joudl můžeme pokračovat v sabek, říkáš, jo. Tak teda jo, až mi přijdou peníze, tak ti prodloužím saba. Oho, fakt? Ty brďo, tak to by bylo hezky milé. každopádně nezapomínejte na to, že taky potřebujete nějaký penízky na třeba brambůrky nebo na nějaký dobrotky jiný, který si můžete takhle dát potom k projídání se. Ne jablíčka, abyste byli zdraví pěkně. Ale fakt by mě zajímalo, kde se nám vzala ta slunečnice, co to bylo za věc. Byla hrozně divná. Říkejte, že ne, a nechci ji ničit, protože já se bojím, že mi to crashne, nebo že se něco stane děsivýho. To přece není věc, která by se měla stávat.
A hlavně, tadyhle to je moje jediná slunečnice, kterou kdy chci mít v inventáři, takže tam tu bych přece nezvládnul nějak jednoduše zničit, abych ji nevzal do inventáře. A nechat ji tam jen tak válit na podlaze, to přece nejde. No, mandarinky jsou hodný a zachraňují svět. To je pravda, mandarinky jsou moc hodný. A ještě hodnější jsou, když jsou v plechovce. To jsou potom hodný mandarinky. Oni se tam tak jako válej a užívají si tam svýho nálevu, jenom tak si tam se tam tak jako plácají. To je hodnější. Marmelády jsou moc hodný, Jane. Se nedá nijak opomenout. Ani náhodou, marmelády jsou prostě super. Ale nevím, jestli bych dokázal udělat takovou hezkou marmeládu, ze který by bylo jednak poznat, že je to marmeláda. A hlavně ze který by bylo poznat, že je to jídlo. Myslím, že to by se mi prostě nepovedlo, byla by to nějaká sklenice, která by byla naplněná něčím. Ale nikdy by z toho nic moc extra nepoznal. Takže já nevím, no. Já fakt nevím. A nějaký jídlo se blíží přece tvýmu nápadu s marmeládou, tak to by mohlo jít. Já nemůžu jíst ve svém pokoji, je tu jídlo zakázáno. Prosím tě, fakt jo. Tak to ti negratuluju ani trochu. Já v pokoji nedělám nic jiného, než jim. Vlastně to je asi blbost, protože teďko zrovna tady třeba se projídám. Své možnosti si vyložila. No, to je pravda, Jane. To jsi učinila. Kdybychom se měli rozhodnout, jestli marmeládu, anebo mečík nějaký. Mečík by taky šel udělat, jo, protože bychom tím mohli, nebo by, pokud by se tam dal nějaký mečík, tak to mohlo být třeba pro případ, že by se v chatu děli nějaký nepravosti, že by tam docházelo k nějaký hádce nebo k něčemu takovýhlemu, tak bychom tam byli třeba jako, že už se bijou. Ale já nevím, hele. Čím mi přijde takovej trochu zlej, jídlo, tak to je prostě jenom hodný. Já nevím vůbec, jak nedovedu si představit, jak bych udělal marmeládu, aby vypadala fakt hezky. V kolik končím? Já nekončím. Já jenom začínám. Já nevím, budu končit až po cestě, až docela nějakou dobu po cestě. Co emoce Kiri? To je to samý, že jo? To je pořád takový válečný, takový děsivý. Abych mečík používat místo Palefishe? No, nejsem si jistý, Dinko. Když by si s ním namazala nějaký třeba chleba s máslem, tak možná i jo. Na co třeba nožík, takový ten kulatý jídelní. To je skoro jako mečík. To je podobný přece. Jakože, chci nic říkat. Co nám to tady vyrostlo? Mám nápad. Máš nápad, Jay? Obojí dohromady, že jo? Marmeláda, která se maže mečem, nebo mečem nějakým nožíkem, na chleba. Žádný chleba, hezky prožoviáli. Jo, takhle. Že žádný chleba, prostě namažeš si marmeládu pěkně na ruku. A pak jíš. Takhle slízáváš, to zní úplně skvěle. Modového mečíku nebo medového mečíku? Emojík modového mečíku, jakože myslíš takový ten modový mečík, jakože ten, co mají módi. Dobrý, ale moje práce je dost náročná, říkal si včera nebo předevčírem, nebo když jsme to tady nějak probírali. Ale jak snad to zvládneš pořádně, snad ti to bude co nejvíce utíkat, no, zase i v dalších dnech. Říkal si nějak, že i daleko dojíždíš, viď? Je mi jasný, že to není žádná sláva. To kytičku nějakou slunečnici či česnek? Jako je pravda, že slunečnice či česnek zní taky parádně, ale takhle na cestu. Takový česnek, nebo slunečnice.
věc, která by se dala využít. Není tak úplně blbej nápad. Vylod kytičky, jakože když se někdo pohádá, tak aby se zase udobřili. No, je to tak, anebo když to, nebo když třeba já tady začnu nadávat někomu do kytičky. Nebo aby šel někdo ke kytičkám. Nebo že někoho pošleme ke kytičkám, že jo, když takovýhle věci bývají. Ale kytička zní ale fakt dobře. Kytička se mi zatím líbí, možná i víc jak nějaký to jídlo, protože bych nevěděl, jaký jídlo tam mám dát. Jsou užitečné k jídlu a zároveň moc hodné. To máš pravdu, čověče. To Jane, co říkáš na kytičky? Ale kytičky si myslím, že ty jsou fakt dobrý, protože se dá dělat růžová ovce. Kytiček se dá dělat růžová ovce, dáma páni. Kdo byste to nevěděli, právě jste to zjistili. Je to tady, růžové ovce jsou opět na skladě. Takže kolik máme? Máme 40 růžových vln a jdeme. 41. Čtyřicet dva. Čtyřicet tři. Já tam zapomenu ten krafťák. 44. Čtyřicet pět. Tady zapomenu ten krafťák opravdu, ale... 46. 47. 48. Tak, tam se bude 49. To by mohlo být tak všechno, ne? Žádný další už jsem tady zatím neviděl. 49 a já jdu zpátky pro krafťák, dokud mi ještě funguje. Dokud ještě vím, kde je. Pánové dámy, já se vám omlouvám, že jsem to trošku nevnímal teďko ten chat. Nicméně, ovečky jsou mi momentálně velmi přední. Broken, je to tak. Nemáš to nějak upravené? Nemám to nijak upravené. Ale z nějakého důvodu se stává, že pokud narazíš na jednu ovci, která je růžová, tak je velká pravděpodobnost, že narazíš i na nějaký další v jejím okolí. Protože to tak prostě je. Každopádně pojďme tady udělat nějaký památník vlovej. Co tady uděláme za památník? Uděláme tady... Uděláme tady takový nějaký... Velmi pochybný... Srdíčko, co vy na to? Tak, takhle si do něj stoupnu. Tak... Jdu se u něj vyfotit. Tak jo, dáma páni. Máme růžový vlny, tak můžeme jít zase dál. Hepčák, hepčák i tobě. Na zdraví, Jane, na zdraví. Jedna změnila na růžovou, ona pouze snědla trávu. To byla veškerá její proměna. Byla támhleta, ale ještě nebyla. Támhleta ještě taky nebyla postříhaná. Takže tam si jdeme taky ostříhat. Tak je fajná písnička. Stíháme úplně krásně tady ještě stříhat. Takže 49, takže 50. A 51. Také dáme páni. 51 růžových ovcí. Jsme tady oholili v poslední době. A tamhle je další nějaká růžová, zdá se mi. Tak, 52 teda? Souhlasí? 52 zní jako dobrý počet, který bychom mohli už takhle nechat. Co vy na to? Tak, 52 teda, jo. A 4, tak co se 4 uděláme sloupek. Klasicky. Ten děláme většinou. Kytička ve tvaru mečíku? Ale já si myslím, že ta kytička je dobrá. Nechceš kytičku, fakt nechceš kytičku, Jane. Ale kytička je hodná. Tak máš proti kytičce. Tak z tý se dělá
marmeláda. Častokrát. Moudmeláda, prosím tě, 60 km. No, tak to není zas tak strašný, ale žádná sláva to jistě není. Ale další. 53. 54. 55. Tamhle je 56. Tamhle 57. 58. Kde? Padesátá osmá. Padesátá devátá. Šedesátá. Tak. Šedesátoveček. Tamhle jsem viděl ještě jednu nějakou, tamhle tím směrem přibližně. Tamhle tu už jsem stříhal a zajímalo by mě, kde jsem nechal ten krafťák, dáma páni. Kde jsem nechal ten krafťák, božíčku, tamhle. 59 jsem říkal, že ano. Takže takhle. 59, jednu tady necháme. Díčku vrátíme. Vlnu. Položíme. Ach, a jdeme. Nedej takový chodící památník na a růžový věci, třeba ty vlny. Je to tak? No, je to tak. A tadyhle... Jednu z nich jsme tady někde neboholili, já nevím, která to byla, tak řekněme, že to byla támhle ta dole. Asi by to mohla být ona, že jo, támhle jsou nějaký další. Páni, co to znamená zase? Nikdo nechtěl takových žlutých, takových růžových ovcí. Tak, takhle, 60, a jdeme dále. Ale do hradu dále. Vzadu ten chestplate vypadá jak neprůstřelná vesta. To není chestplate, to je ten, to je... Jak se to jmenuje? Baťůžek, podívej se na to. To je to dobře, možná trochu vidět. To je prostě baťůžek. Jediný co, takže... Je tak trochu... Je, já nevím, já trochu nepovedenej. Ahoj Tony, ahoj, ahoj. No, rozhodně na Triton dneska zajdu. Jedna. Je. Tři. Támhle ta bude čtvrtá. Tak jo, dáma páni, právě začínám doufat v to, že ty ovce ustanou. Já už nechci takových růžových ovcí. Opravdu nechci. Co bych s nima dělal, božíčku? Takže dáma páni, nedá se svítit, hele. Musíme nějakým způsobem tady uklidit. Tak, takhle a více mi tam toho opravdu již nevejde. Zdá se mi, že máme i nějak docela dost těch tyhle těch věcí, které tady máme opravdu ve velkým zadělaný. Hele, tadyhle to je začátek, tadyhle to je atentát ryb hlína. Detektivní blok, pak netuším, co to znamená, mycelium a mostone. Mostone nevím, kde beru. Asi v těch, asi ve spawnerech. Cocoa beans, tak to tam mám asi odchudli. To je ta sajna, pak netuším. Hele, tady na tom mám... Na tomhle to mám silk touch a na tomhle to mám breaking. Aha, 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 dobře. Tak, takhle a jdeme dále. Do páně Honzo, děkuji mu za flow. Vítej do TKK, ať se mi zámi líbí. A ahoj. Jdej do projídání se. Tady s námi hezky projíš v následujících dnech, týdnech. Ty, jak dlouho tady s námi pobydeš? A ahoj! Že Smirovi by se hodil mod, kdy můžeš otvírat crafting, aniž by si potřeboval crafting table pokládat na zem. Jestli by se mi hodil, asi bych neřekl. Asi bych řekl, že takhle jsem velice spokojený. Ale 4? Pět? Nebude šestá? Stá. Tak a běžíme zpátky. Ahoj cigareto, ahoj, ahoj. Takže 6 jsem jich měl, že jo. Jaký mám souřadnice, vůbec netuším.
Řadnice se ukazují pouze při speciálních příležitostech, takže to se nedá takhle z hlavy říct. Může být jakýkoliv. Každopádně rád tě vidím, ahoj, ahoj. Na chvilku musím mít, tak za hodinku jsem zpět. Zatím pá, ahoj. I ta hodinka uteče, pokud to nebude nic, co chceš, aby neutíkalo, a zatím pá. 7. Tak, musíme od nich už odjíct, tohle to přece nejde. Nemůžu tady celou dobu jenom stříhat ovce, mi nešlo. Ale páni, co si to myslíte vůbec? Pak jsem tady nějaký kadeřník. Jsem přeci žádný takovýto plánek. 7, takže 8. Devět. Tamhle je studánka. Tamhle je růžová ovce. A tyhle ty dvě tady ještě vystavím. Skočíme. Skočíme tamhle pro tu ještě. Mám, že souhlasíte a je to. Kolik mám FPS? Nemám ponětí vůbec, ale řekl bych, že dostatek na to, abych tady běhal. Nepřijde mi, že bych měl jakýkoliv FPSkový problémy. 9, takže počkejte, měl jsem 9, tak to bude. To bude 10. teda, jo. Tak, 10. teda vlastně 11. Takže máme 11 růžových vln momentálně u sebe. Tak, 1, 2. A jdeme dále. Smire, Jane. Vůbec jsem teďko nevnímal, přiznávám se. Absolutně jsem neměl šanci vnímat, protože jsem vnímal hlavně to, abych měl správný počet růžových vln. Ano, brž, to je velmi, velmi důležitý mít správný počet vln, že ano. Takže 11, 12. Třináct. A támhle ta bude 14. 14. Tak. Tak jo, takže 14. Čtyři. Tak jo. Dva, tři, čtyři. Tak. A jdeme dále. Měli se ukázat předevčírem, byla to významná událost. Že jo, měli, bylo by to úplně geniální. Začátek série čtvrtý, zároveň start po 27 měsících. Je to pravda, kdyby se ukázali v takovej den významný, tak by to bylo mnohem od nich milejší, ale to bohužel neučinili, takže nedá se svítit, mají smůlu. Ukázali se teď, aspoň někdy, když už nikdá. 5 epizod a bude 300, tak možná tehdy. Je to možný, ale spíš bych to viděl asi na celý rok. Skůluj. Cool. Je to dostatečný skůlování? Páni, vám všem gratuluji, dáma a páni, krásným časům, které zde máte. Moc děkuju za to, že tady trávíte mnoho času. To se to nezdá, ale na to, že jsme to nedávno resetovali, tak už tady má spousta z vás přes den nakoukáno a napsáno a na všechno možné uděláno. Takže gratuluji a děkuji. Já vykuchám. Aha, a bude vykuchaný. Jsi zase takovej vykuchaný smír. Představ si, že to už by bylo docela výhodný, že opak už by to šlo docela na grill. Vygrilovaný smír, nedej si. Kolik by ze mě vypadlo ceností a památečných itemů? Kuchy kuch smír? Kuchy kuch? A nebo snad kuchy kuch? Kuchy? Sto kuch? Myslím, že je lepší.
Tak tohle mě jednou zabije. Co pak ti zabije, Milde? Pak se stalo. A moje písnička. No vydá, a je to, došlo na ní. Jde na všechno. Jde na všechno možný, já bych se toho zase tak úplně nebál. A tak. Třeba dojde určitě i na tadyhleto jablíčko, který tady máme. Bych viděl taky jako docela reálnou možnost, reálný čas. Ale mám dobrou zprávu, dáma páni. Tady nejsou žádný růžový ovečky. Čich je tady secakra hodně, tak mi přijde, že jsou tady už opravdu jenom tyhle ty pěkný, krásný, normální ovce. A ne, že se opičej po jedný nějaký nový, která si řekla, že to je strašně cool. Mít růžovou barvu. Nebudu zpět, zatím pa, Jane. Ahoj, ahoj. Myslíte, že si teďko v skutku šla pro nějakou marmeládu? A nebo pro toast? A nebo pro něco jiného? Nejsou tu žádné růžové ovečky, řekl Smir a objevilo se jich 10. No já jsem právě, víte, co já jsem chtěl dneska na začátku epizody říct, a asi jsem to ani neřekl. Chtěl jsem říct, dáma páni, to, že ve chvíli, kdy jsme tady jaksi řešili mou durabilitu na nůžkách, takže asi jediný způsob, jak bychom je mohli rychle rozbít, tak je, že bychom našli růžový ovce. Ale neřekl jsem to a tak to tak je. Přijdu domů, jdu kouknout na nábor do klanu 2-3 hodiny obepisovat hráče, pak zjistit, že člověk má starat o tabulky, tak to nedělá, jdu udělat za něj, je 19:00 a hra ofenzíva. To je panečku den. Ach, si pustím záznam, tak nepomlouvej. No jenom aby, Jane. Jenom aby. Nicméně já jsem byl dost rád, že se mi vůbec podařilo nějakým způsobem ten záznam tady rozchodit. Ani nevíte, jak to tady zesložitili. Jak na YouTube to zesložitili. Ale je to takový složitý. Jsem vůbec nevěděl, co s tím mám kutit a jakým způsobem to mám vyřešit, aby to nějak vypadalo, aby to tam šlo na to nahodit do Twitche. Když jsem chtěl něco ještě trošku ostříhat, aby to nebylo úplně takový načepířený. Neochodem, jestli se vám zdá, že mluvím nějak pochybně, tak mám nějaký kentus na jazyku. Takhle zprava. Tak mě to tam trošku píchá takhle, nebo jako divnou věc mi to tam takhle dělá, když se tím dotknu zubů. Tak abyste se nedivili, že tady na vás tak nějak občas trochu šišla. Nevím, kde se to tam vzalo, ale zatím se mi to nepodařilo nějak zkousnout. Růžová je dobrá. Jednoznačně, Týnko, hlavně když je třeba na vousech. Tu chvíli je naprosto nejlepší. Tak kdo by nechtěl mít růžový vous? Já teda bych rozhodně o ně stál. Tankista ten tvrdý chleba má. To asi jo. Bys nechtěl mít kamaráda, který chodí celý v růžový, celý i vlasy obočí to. Proč bych to nechtěl? Já nevím. Já nejsem ten, který to nosí. Tak ve chvíli, kdyby mu to tak strašně vyhovovalo, že by nosil i růžový obočí, tak... Já nevím, no, tak... To je jeho záležitost, viď? Je zrovna dneska toho kníra i a kotlety odstranili. Já si je nenabarvila taky, to si měla, Týnko. Že jak strašně cool by si byla, aby si byla úplně oblíbená v tu chvíli. Jen si to představ, by si byla skoro jako růžová víla. Už je skoro jako duhová víla.
kdo by nechtěl být duhová víla? Ani nemusí to, ani nemusí Týnka, člověče, pomlouvat. Teda pomlouvat, bonzovat. Já se nabonzuju sám, Jane. Celou dobu jsem nedělal vůbec nic jiného. Jsem mluvil o tom, jak jen tě pomlouvat. Aha, ne, bavili jsme se tady o růžové barvě a o tom, jak bylo cool na barvici vousy a kotlety na růžovou. Já si myslím, že by to bylo dobrý. Asi bych do toho hned nešel, ale je to docela zajímavý. Růžová, duhová díla jsem tak jako tak, takže kníra nepotřebuju. No ale růžovej a duhovej knír, vem si to. Růžovej knír, to je bujná věc. Asi jsem nikoho takového nikdy nepotkal, ale proč ne? Umíš lhát, pouze si nemí vymýšlet instantní výmysly. Třeba to, že jsem jedl dneska instantní polívku, tak to si myslím, že je docela věřitelná záležitost. Není liš? Takovou tu čínskou žlutou kuřetem. Já mám třeba docela rád. Ty dáma a páni, vy jste takový nějaký potichý teďko. Měli bychom trošičku něco pokračovat v nějakým vymýšlení. Jak to teda uděláme s těma emotikonama? Reálně bychom to měli vymyslet. Takže meč, tak ten úplně mi nějak neto. Ten mi úplně nějak nesedí. Znamená, že nás zbývá jenom ta marmeláda, protože Jane odmítá kytičku. Marmeláda. Jakým způsobem by šla udělat marmeláda, aby vypadala použit? Pohradilámci jsem ve škole nedělal, taky jsme dnes dohvězdičkovali zbíječku. No nemá to rádo šutr. Co si zbíjel, Milde? Nebo snad zabíjel? Takže dáme kytičku? Kdybys mě předtím neignoroval, tak jsem navrhovala ještě jiný emojík. Já jsem tě neignoroval, Jane, já jsem ignoroval všechny, protože jsem se tady věnoval ovečkám. Lopata? Šutr jsme ničili. Není šutr zní jako zajímavá věc. Lopata? Dej zpět. Tak to si tady ani nebyl za hodinu, Petře. Říkal, že to bude horší. Ty řek za hoďku. A normálně jsi tady asi za čtvrt hoďky. Dobrá práce, takhle se, panečku. Snižuje doba dojezdu. Kdyby se mi takhle povedlo vždycky snížit, než když jedu do práce, to by byla parádička. Hele, bacha, lopata je taky brutální. Je to moc zabijácký. No, to je ono. A nebo třeba takový příbor by se tam mohl dát. Batůžek si navrhovala. Batůžek nezní zas tak děsivě. Do toho by se dala i ta marmeláda. SBB, jo. Děkuju, nebo bedu. Moc děkuju za follow, vítej do TKK, ať se mi známi líbí, ahoj. Vez nám něco hezkého. Jak se vede dneska večer? A mě když followuješ, takže se tady ještě někdy zastavíš. Ty jsi jenom nezastavil dát follow a že zase nejdeš. Dej, přání, jak to jde? Dobře to jde, no super, co jsi měl dobrý k večeři? Ne, směre, abych se vážně ráda držela toho nemlátice. Ale já ani když zrovna nekoukám, tak ty na to upozorníš. Neuděláš nic, Týnko. To je prostě tak.
Chceš do emojíku nacpat batůžek i marmeládu? No, nevím, jestli chci nacpat batůžek i marmeládu, ale když se to tak vezmeš, tak do batůžku můžeš nacpat marmeládu. Do batůžku můžeš nacpat spoustu věcí, třeba i ten mečík. Takže svým způsobem je to velice výhodný emojík, že se v něm může skrývat vše možné tajemstvo. To zní žoviálně, velmi bodře. To se něco vyřídit, sám se nevěřil, že to stihnu takhle rychle. Super. Ideální stav. Celý ideální. Od té zdraví nové flow, je to tak? Tak to přesně nedělá. A jsem si toho všem moc dobře. Ale nemám moc, co bych s tím dělal. Tam rovnou může být krabice s beránkem, jak z Malýho prince. No a nebo krabice se slonem, viď? Nebo ten, jak se to jmenuje, had se slonem. Co po otevřený baťužek a z toho vykující vršky věcí. A já si myslím, že to by nebylo nějak moc extra poznat, abych ti pravdu řekl. No, no už takhle se do toho místa nevejde zrovna extra nějak moc věcí. Jsem tam cokoliv se snažil nakreslit, tak vždycky to bylo takový, já nevím, takový malý prostor, který jsem tam takhle se snažil nějak zaplnit. Najdi si grafika. Já si nechci hledat grafika, já si takovýhle věci chci kreslit sám, protože se mi líbí. Dělat nějak tak po svým, abych to měl dle svého gusta. Vlastně dle svého Gustava. Ale dnešní den mi přijde, že jsme pouze jezdili na loďce a stříhali ovce. Jako, dělo se ještě dneska něco jiného? Já bych řekl, že tam jsou jediný nějaký věci, které se tady staly. Tak nedá se svítit, asi tady budeme muset někam zaparkovat a začít tady spinkat, protože vypadá to, že tamhle to sluníčko už bude zapadat. Jako grafika nebo grafika? Grafika jako grafika, anebo snad grafiku. Tělo přišla Jane a rozsazovala marmelády. Mout postele nebo hodinek? Jako třeba kdyby byl konec streamu, tak by se to sem házelo. Všechno zní zajímavě. Nicméně, to je záležitost, kterou asi budeš muset probrat s Jane. Ta tady má momentálně hlavní slovo v těch emotikonech, dá se mi. Dámy a páni, vypadá to, že já tady budu muset někde rozdělat základní tábor. Děláme ho asi tady někde takhle pěkně na kopečku. Na kopečku v údolí. To bude nejlepší. Stromečky tady nikde žádný nevidím, tak stromeček vyrosteme tamhle někde takhle na straně a bude to. Stromeček vypadá, že jako nakonec nějakým způsobem vládnul vyrůst. Květináček vypadá, že je stále stejně rozbitej. Kytička v něm ale pořád drží. Je asi to nejhlavnější. To si budeme povídat. No, dáme páni. To vidíte. Přijde vám, že jsme dneska toho ušli hodně nebo málo? Přijde, že docela málo. Přijde, že během dnešního dílu jsme ušli tak málo, jako skoro nikdy. Je to velký špatný, budeme to příště muset napravit. To znamená, že bychom se měli zastavit zase brzo. Doufám, že zítra se dostanu domů zase nějak tak aspoň trošičku, aby jsme se stihli projíst. Každopádně do té doby. Všem, který tady nebudu zůstávat na to, kdy se dostaneme, kdy půjdeme na Triton a budeme tam ještě něco kutit. Takže vám přeju dobrou noc. Že vám, kteří ještě s námi půjdete na Triton, tak ne, že mi utečete. A krásnou dobrou noc vám přeju, dobrou chuť, ať se vám daří. Papa, ahoj, ahoj.